Už jsem zkoušel spoustu skvělého a často i hodně drahého jídla na tomhle kanále. Dneska se ale vydáme úplně jiným směrem, jelikož... Ksus! Mori, čau! U nás zlá, ty vole! Čau! Lipo! Čau! Pocman! Co je tady? Čau lidi, dneska jsem tady zase s Honzíčkem a dneska ochutnáme tady jednu prvotřídní kuchyni. Pak přijde Honzíček a řekne, tyhle starý fotře, já už se na to hrozně těším, to bude zase šmarpláda. Hey Google, hey Google. How weather likes today? How do you like weather today? Sedm. Pocitově minus 13. Poprvý v životě jsem ve Žďáru nad Sázavou a to jenom kvůli tomuhle místu. Objevil jsem tohle místo na Twitteru, mělo by to být jako jedno z nejlevnějších míst v Česku a jelikož jsem potřeboval nějaký jedlíky sebou, takže to mori. Není tohle poprvé, co seš na internetu střízlivej? Je to výjimečný. Je to výjimečný moment, jo? Je. Kamera dovnitř nemůže, ale já vás tam stejně vezmu, protože tohle není kamera. Tohle je totiž něco mnohem lepšího. Tohle je můj starý telefon a i když je tahle funkce naprosto super, tak už by to chtělo nějaký upgrade. Tohle je novej Samsung Galaxy S24 Ultra. Petkole. Co já? To Řehoř. To ne já, to Lojza. Já tady točím úplně jiný věci, za to může matka představená. Ježišku na křížku, já se strašně omlouvám. Samsung je brand, který já podporuji už řadu let. Mám od nich třeba televizi, pračku. A je mandata voda, please help me. Nebo taky osušku. Co se výkonu týče, tam S24 Ultra taky nepostrádá. Třeba při hraní her. Mobil taky výborně fotí. Mozo, přestaň mě fotit. Já tě nefotím. A jednou z největších a nejdůležitějších věcí je Galaxy AI. Určitě se vám někdy stalo, že jste se s kamarádem dohadovali, která kytka před váma právě leží na stole. Na první pohled vím, že tohle je modřín opadá. Kámo, na 100% je to pampeliška. Vezmu mobil, kytku vyfotím, použiju Circle to Search a zjistím, že kytka se jmenuje Drakatry fa... to je jedno. Další běžnou životní situací je, že si uděláte fotku s Petkolem, Petkola už na té fotce nechcete, nekamarádíte se, no a tak ho díky generativní úpravě fotografií lehko odstraníte. A i tlačítko podržím na Petkola, smazat, generovat. Petkol je pryč, fotka je zachráněna a s ní i můj den. Se Samsungem jsme navázali dlouhodobou spolupráci, takže ho tady na kanále ještě určitě uvidíte. No a my se jdeme vrhnout zpátky do restaurace. Já si prdel, kdybychom se tam sedli, tak si nikdo nevšimne, že je tam kamera. Půjdem, když půjdem do rohu. Kámo, jestli tam bude nějaká milá obsluha, tak se ještě zeptám milý obsluhy. Tak já vás poprosím, já jsem nerozhodný, ono to všechno zní hrozně dobře. Pane bože, chlebíček za 20 korun. My jsme tady jak ve školní jídelně, čum. Jsem první. My si dáme šťávičku, ne? Já vás všichni poprosím ten Sprite. Ona chleba, my chceme šťávičku. Nemluv takhle. Kolik nás je? 4 šťávičky. Počkej, vyjdete všichni do šťávičky. Jo. Ty jsi nás klamal. Tak já taky chci šťávičku. Lipo šel do čela, vůbec nevím proč. Že jsem ředitel. Tohle autobusu možná. Jsem ředitel tohle. Hele, přátelé, šťávička, počkej, šťávička, čau, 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 čau. Ty máš smažák? Mě vůbec nepřekvapuje, že zrovna ty jsi objednal smažák, co? Co máš dobrýho, jenom řekni, co máš dobrý. Vypadá to, jako, že to neví asi ty lidi. Děláš zase diváků hlupáky? Takže přátelé, tohle je fidzek, tohle je kryp. Já už s nima nikdy nebudu točit video. Připomeň mi, že až příště řeknu, jo, jdeme točit s Morim, tak řekni ne. Jo, ale kluci, dobrou chuť, jestli víte, co je. Ale ty jsi mi chtěl, tak ukáž. A co to je, já to nevím, co to je. To je setkaná. Já mám sloní prst. Proč jsem hermelínový král? Pokaždý jsme v hospodě, jak ten kripl sežere třeba 5-6 hermelínů. Ale po každý. Já nevím, co seš tak překvapený, podívej se na mě. Já jdu na ten hambáč, kam. No? Kam za 80 korun. Ty vole, to chutná. Hele, co děláš mě v talíře, vole? Do postele mi leze, to mi nevadí, ale do talíře si sahat nenechám. Jestli ale chcete vidět, na co si sáhnout nekam, tak rozhodně čekněte herohero.co/ogi, kde už teďka najdete nejenom bonusový záběry celého tohle videa. Neměj debilní keci, kámo. Tohle je hezká chvilka. Neboj se, Mori, je tam i spousta záběrů, který jsi mi říkal, ať nikam nedávám. Nevím, proč máš ty tak mrdavý oči? Spolu s vystříženýma a necenzurovanýma záběrama z tohohle videa tam najdete taky vystřížený záběry ze všech ostatních videí, které jsme kdy natočili, plus i nějaký extra uploady, které jsou jenom na Hero Hero. A jenom připomínám, Hero Hero je za 3 eura už jenom na posledních 7 dní. To nepodáš ten Sprite. No. To si podíval na ty ceny, ne? Kaž, tak ti ochutám ten Sprite. Kamo,
od Grichulu je můj Sprite. Celý tohle moje jídlo prostě stálo 90 korun. Moje jídlo stálo 83 korun. Za 83 korun už se dneska nemůžeš ani beztrestně vysrat, aniž by tě u toho zastalo. Já tady testuju ten Sprite. A my jdeme jako do kolečka, že pak to neměl ten Sprite? 12 seconds later. Já jenom přemýšlím, kdy ten kroužek jako jde. Můžeš to zkusit, ale. Tohle si strž do prdelky. Jinak mám potřebu vysvětlit, proč mám čepici. Já jsem běžel půlmaraton a... Říkal něco o studentce. Skutečnost může být jen dutá skořápka. Ne, já jsem běžel půlmaraton. Na vás je, abyste se rozhodli, co je pravda a co lež. A mě prochladla hlava. Ne, já jsem... Co se stalo, ta kamerama neupadla, hranolka z huby. Ne, actually, já teda dobře, já jsem šel po ulici a spadl jsem do kanálu. Realita nebo iluze? Kurva, to spadlo na zem. Pravidlo 5 vteřin. Ale za 5 vteřin se dále stihnul hodně věcí, veď Mori? Kdybys měl co vyprávět. My vám teďka společně přivyprávíme příběh, proč mám čepici na hlavě. Byl jeden krásný zimní večer. Padal sníh a Ogi šel do ošklivé haly, kde potkal hezkou holku. A řekl jí: ty kundo, kolik ti je? Když zjistil, že jí je 12. A řekl: ty kundo. A nasadil si čepice. I'll be popping bottles, sparkles and champagne. Proč máš ten sýr tak tvrdý? Dál ti zapomněl. Já nevím. Abych to ohodnotil, tak je to na podobném levelu jako Moriho máma. Jakože stará a studená. Klasicky dojídáme po ostatní, vole. No. Kam to nepoznáš do piči, kde je sekaná, kde je můj prst? Vůj je vepřík, tak prostě to sežeru, ne? Je, yeah, Mori. Mám to na celý ruce, ty. Je. Yeah. No pojď. Tatarka stojí 7 korun. Tady to je ten zlatý důl. Kámo, já jsem teď měl minule tatarku za 30. To je 12x tolik. 12x 7 je 30. Hele, a ty máš střední hotovou? Ne. Já jsem si to myslel, jako ono se stačí jako podívat a... Podívej se na nás, hned ti dojde, kdo zná tvoje i víc inteligentní. Já to teda zhodnotím, hele, jídlo bylo, ono ten žďár nadsázal, vole, aby mě tady někdo neto. Jídlo bylo průměrný, ale za ty peníze naprosto nadstandardní, protože ti takovýhle prostě jídlo, ty vole, nikdo ti za tolik peněz prostě neuvaří. To bych radši byl v ohladu, vole. Uvědomuješ si, že jsme profesionální jedlíci. To je to nejhorší žurnální, jako. Kamo, tak neřekneš, že jsi influencer, vole, kdyby tě vykopali, kdybys řekl, že jsi influencer. Nejsem, já podnikám v letectví. To podnikáš, ty jsi vyletěl ze školy, vole. Ježiš, to je úžasný. Dobrý den. Ježiš, jsi hezkej. Je, vy taky. Co hrozný. Jste za kluci? My jsme profesionální jedlíci. Já jsem se vás jenom chtěl zeptat jednu otázku. Jak je možný, že jste schopni si udržet takhle krásný lidový ceny? Prozraďte mi to kouzlo. My nejsme žádný odborníci. No. A my zase hodně prodáme. To jsem viděl. Vy tady máte plno. My jsme přišli... Jo, takhle. My zase neplatíme daně. Musíme hodně prodat za málo. Chlapci, já už jsem stará jak Metuzalem, víte? Jak Jeruzalem? Metuzalem. Jo, Metuzalem. A to jsou u vás všechno takový hezký kluci. To my jsme výjimka. Pak je tady jeden, ten tak hezký není. Tamhle ten. Jo, on by měl trochu suvnu. A byl by taky pěkný. Jo, slyšíš to? Říkám, dobrý den. Říkám. Bys byl tak pěkný, jako oni, kdybys trochu zhubil. Oni jsi taková docela to rázná, jako na mě teda. Ale já jsem hezký, nebo jako vůbec. Ale seš, ale... Ale... Podívej se, jak oni vypadají. No, podívej se na nás, Moritz. Ale to je vždycky, jak to bylo ve slunce seno, já se aspoň mám. Ne? Jo. Moc krát vám děkujeme, bylo tady krásné, mějte se moc krásně. Taky děkujeme. Mějte se. Ať se vám tady daří, děkujeme. Je, počkej, já chci ještě ten čokoládový tvaroh. 69 korun. Za všechny 3? Jo. Dejte tam 100 korun. Mějte se, nashledanou, no zachutnej, máme další 3, tak letíme. Jsme tvarohový králové do píči. Tvarohový hermelínový. Kamo, já jsem tak naše než ti řekla, že máš zubnou. Kamo, babička, která za mnou přijde a neřekne: ty seš hezkej, vole, nebo ty máš papej, málo papej. Ty jsi měl papej. Seš tlustej zmrt. Tohle si dáme po cestě domů. Pojďte. To je fakt strašně dobrý.
chtěl být kokot. To je strašně dobrý. To ti jebe. To nemyslíš vážně. Kámo, to bych sem ale jezdil pořád. A já ti budu věřit. Přísahám, že ten prst byl zaražený jenom v tom farohu s tou čokoládou, dobře? Realita nebo iluze? Mohlo by to někoho zmást. Ještě máš čokoládu na nose. Kam si asi strkal ten nos, ty vole? Ty vole, nejdřív ty prst mě a pak nos tobě. Tohle byla zkušenost ze Žďáru nad Sázavou. Vesna Lahůdky, jak se můžete podívat. My jsme přesto, jak jsme skládali ten příběh, proč mám na hlavě čepici, tak jsme ani vlastně nějak nekomentovali to jídlo. Jaký bylo za vás jídlo? No, ten příběh byl takový. Dobrý, nezajímá mě to. Hele, jídlo bylo docela v pohodě, bylo to průměrný, ale za ty peníze naprosto nadstandardní. Pokud budete ve Žďáru nad Sázavou nebo v jeho blízkém okolí, určitě si sem zajďte. Tohle je z dnešního videa všechno. Bonusový content, včetně behind the scenes, je na herohero.co/ogi. Merch najdete v popisku hnedka pod tím a já klukům děkuju za to, že se účastnili tohohle videa. Mějte se krásně a my si jdeme s Morim. Podat ruce.